Ahoj, jsem Dominik a jsem studentem Vysokého učení technické v Brně. A studuji strojařinu, což je vlastně tohle a tohle. Ale chtěl jsem studovat něco jiného. Chtěl jsem studovat herectví, což se mi vlastně i trochu splnilo. A hraju v amatérském souboru a dostal jsem se i k amatérskému filmu. Herectví je vlastně můj velký sen a já si za svým snem půjdu. A věřím, že si ho splním. Splňte si ho taky.